Ahoj lidi, já vás vítám u mýho dalšího let's play, je to druhý let's play z hry Shakes and Fidget. Já jsem Ludia.cz a začínáme na světě S2. Ano, S2, jak se říkáte, S2, je to bráchova postava, level 75 a je taky dost zanedbávaná, ale já jsem na ní už párkrát hrál, takže jsem můj párkrát vylepšil a bude snad lepší. Kam to, co to dělám? Takhle. Tak, zkusíme podzemko. Vůdce loupežníků to ne, bažení válečníka. Jinak na S17 jsem sundal 3 podzemka. Takže bomba. OK. 2 kritiky, no, tak to je tak trochu. Brácha už málem jednou dál. Ty vole, to je lama. To je lama. Lamač rekordů. Koukneme, jestli má za questy. Dáme si tenhle. Tak. Teď půjdeme na... Pardon, já jsem omylem... Jo, teď půjdeme na S... Já jsem úplně zmatený dneska, no. S6. Ano. Jsem úplně zmatený, omlouvám se, protože dneska jeden docela na nic. Vezete do cechu. Zkusíme podzemko. Zuřivej vlk, málem jsem ho už dal. Tyhle, zase mi dal kritik. Tyhle. To je vole lamač rekordů v kritikách, vole. Jinak vidíte, že jsem už tady byl. A pařil jsem, takže... Tak, S17, 76 a dal jsem 2 tady v tom a jednoho tady v tom. Takže zkusíme zelenýho Rexe. No, nevím, jestli dáme, nedáme asi. Škoda. Škoda. Arenku, zautočíme na někoho. Jinak teď se mi daří na S17 docela. Takže takhle. Jsme na... Pardon, jsme na S24. Na S24 jsme. Super, pošta. Jo, ono bude all in. Dneska jo, no. Zítra a pozítří all in, jo. Jo, on teď už bude all in, to znamená, že musíme dodávat všechno. Ani moc poštu nečtu. Obratnost 20, ty vole. Za 6 houbiček. To radši protočím. No. A 2krát. 3krát. A máme tady na výdrž inteligence. Obratnost 36. Co testuju inteligence. Chci jenom luky teď. Chci lepší luk. Tenhle už mám dlouho. A je na nic. Chci ho na obratnost. Ty vado. Tak se naserte. Tak asi 10 houbiček musím nechat na to. Na
nápivka, že jo. Takže to je takhle. Tak, dáme si aj úkol. A a mně se zavřela až 23. Tak jsme na S23. A tady myslím, že jsem měl jsem tady lepší luk, ale za houbičku, takže to je pryč. Pryč. To je pryč. Ani pána temnot nemůžu dát. A máme 700, super. 700 obratnosti, OK. A my jsme ho nedali, no jsme prostě lamy. Já jsem to už říkal několikrát, že prostě jsme jako lamy. Lamy, my jsme lamy. Tak. A ukážu vám náš cech. Jsme tady jenom 3. Jenom, bohužel, ano. Jinak. Co jsem chtěl říct? Jo, dneska jsem si nedobil. Dobiju se až zítra, protože dostanu hodně prachu za vízo, takže si dobiju. A dobiju 45%, ty vole. Jinak koupím se do čeráku. Na obratnost, škoda, že tady nejsem luk, to bych je bral hnedka. Jak říkám, dívám se do zbrojní, ale do čeráku ne, takže jídrž. Koupím. Tak, z 24. Čeráku. Štěstí, ty vado. Teda z 23. Sorry. Pardon, omlouvám se, já fakt dneska je blbej den. Koupíme si elík. Se ho prodloužíme. Tady zkoukám do čeráku. Do zbrojně jsem se koukal. Do čeráku a máme tady sílu a výdrž. Což je asi na nic. Asi určitě, no, je to na nic. Kdybych chtěl do cechu, tak určitě napište. Pozveme tohoto do cechu. Jinak. Nejspíš odejdu na já nevím, možná na S24 nebo na S23 z cechu a založím vlastně cech pro moje fanoušky, takže kdo by chtěl do cechu, tak napište do komentu. A to by pro tenhle let's play bylo všechno a čau.